On má SMGčko! Dobré, ještě že rok šipky. Nefe to má z CZ byla. Posral to máš. To má seš ty kokote na auto, tak slabý pičus. Jsem dead. Pičlivý Timothy, ty pičo, to co mi dal? Že AKčkem mě namrdá. Komuže že jsi dopadá na ty housy v arenách? Ty Skyler... A! Píčo! Jsem dead. Dáš? Jo, hrajeme prostě nějakým Skylerem, ty kokot, prostě padají ty chaty, chápeš? Bacha, jsou na těch chatách. Už by to padaly, vole, to šlo, že přimrdanej, ne? Kamu, jak mě může... O, ne, jak mě vůbec vidí do píči. Dobrý, no, nic nemám kvůli něm. Jsou furt nahoře? Jo, a je další duo, v obchodu je týpek. Dostal 35. No. Nahoře je druhej, nahoře. Dostal 35, 70. Jdu za tebou. Ten na high dostal 70. Kde? Ne. Dobrý, a ty ještě z těch chat, jo? Jo. A ještě jedno duo. Je vpravo, v městě ještě jedno duo, bacha. Vpravo v městě? Tak já na ně jdu už. Ty pičo, kam dostal jsem laser od obou. Už jsou dole, ty pičo. Já vím, dostal 30. Kam je zašli střílet oba najednou, no, pičo. Pošel nás obou stran, no. No, my jsme v sandviči totálně. Dropl dolů ten mitroskin. Ah! GG. Jsem dead, kamo, skapte do píči! Dopadá na chaty! GG. To se posral, ne? Nemá přebyto! Já to mrdám, busa. Vem skar. Jdu pro tvojí kartu. Bacha, jde ti dozad, bacha. Já vím. Kurva, edit, pičo! Nebude to dát? Halo, kde jsi zabil 7 lidí, ty kokota? Co? Bacha. Má tu broku, jo, bacha. Já vím, já nabejtím. Píčo, seš nadzvy, ale to do píče. Já chci postavit kouno, já chci postavit na zem místo nade mě do píči. Ty kokot, kurva, jí někomu namrdal. To můžu jít dolů. Ok, já to tady začnu rebuildit. Oni tam kempy. Jo, oni tam kempy. Oni prostě nepůjdou dolů. Oni jdou pryč, ne. Tam něco to ničí. To si děláš píču, ne? Píčo, já svítím jak zasalá žárovka. Ne, oni se tam ničí stromy prostě. Asi nemáš jako jevy, že? Nemám, vola. A nic nemám. Ok, zničili tam dva stromy. A vrátil se do basecy. Kámo, co to je zase za kokoty do píči? To si děláš kozy, ale. Ne, čupí tam prostě. Kdyby dostanu já snipe, vola, by mě chuť. Asi taky manžel jsem dozad, ne? 70 minus. Kumbe zasraná. Počkej, já vyflankuju. S posadou se bude hrát, kámo, to mě posad. Já se posad tady, pak se... Tak neflanknu. Piči. Já tam na ně jdu, vole. Ty vole, kámo, můžeš mě kámo, dostal 60, prostě mě píchne ten z vrchu, kámo. Máš nějaký shieldy? Bacha, on tam píko jede na vrchu. Splashe, pojď ke mně. Nemůžeš spíš ty ke mně? Já jsem tady jako nahoře víc.
Kámo, co dělaj? Já se bojím, že mě píkne ten druhej, vole, když ho píknu. Kámo, můžou něco dělat? Halo, kámo. Ne. To nic neudělaj. Stop je! Kámo! Jdem. Dělej, ale rampu je tady, odsuď. Minus 35? Mám haj. Pojď dolů, spíš. Je kreklej, mrdám, nejdu dolů, oba jsou krek. Je krenku, na krenku. Jdu za tebou. On spadl dolů. Co by mě zasraná? Počuj. Dead? No, to jsem zabil teďka, vole. Aha. Tady je ten jeho kámoš. Box, kamo! Ty mě prostě editneš, kámo. Jak jde to dolů? Tak on to jako editl, nebo co se stalo do piči? Kamo, nic si nemám. No ty určitě, ty kokota. Dobrá, pojď vyhodit, ty kokota. Vlejzi se, fati, vlejzi. Už letí, jeden dolů. Stop je, Benji? O, dostal kamo 80 white. Jedna z těch sirén dostala 80 white. Chceš jde pět do modrých? Tady je další tým do piči. Je podkopává někdo, no, tady, já vím, tady je další. No, nevím, co tam. Kamo, kolik je tady? Kamo, tady je další duo nad náma. Tady jsou tři duo kolem nás, tři duo. To pojď, pušuj. Headshot snipe! Pičo! Kamo, to... Zasranej. Co nuly zasraný. Kde je? Nevím, ono debalaj toho noklýho pičo. Tady vole, pojď. Já to mrdám! Jo, můžou se zrát všichni. Dobrý, fajti se tam. 105. Před náma přímo. Ne. Já mám nervy už. 105! Pičo, můžu tě dohořit! Kamo, jasně, samozřejmě. Kamo, proč fajtí nás? On zdrá, tady, tak jo, tady. Zdrá, puste. No tak vole, ať chcítne. Pojď sem, vole, pojď sem. On má dva! Kamo, oh, dobrý. Kamo, ještě jeden čtýpek mi umřel, líbu je to. Typo. Ne, ty neutíkáš, ty kokota, ty už taky nikam nejdeš! Ne. Je kreklej. No a dost, ty píčo, tebe už má plný nervy, vole. Čuráku, to se... PÍČO! Ty dole! Já nevím, daj kokotům. Tam nemusíš vidět, stačíš tam dojdeš. Podjeb to, ne? To podjebem. Padá jim to. No, oni to catchli, vole. Teď jim to padá. Ty pičo, jaká stavba, ale. No, hlava! Nice, pičo! Chilluj, nejsem tam, chilluj. Pičo, tady jsou dva zase, kamo, mrdej! Buste u mě, ježiši, já vím. Já dostanu raka, buste. Ne, on tě dá, ne. Kámo, on tě prostě zabije. Já jsem tam jednou headshot snipe, kámo. Kámo, ho nevidím. Kamo, oni jsou dva, on jde prostě do nás, ty píčo. Kamo. Ne. Píčo. Ježiš, to je kokot.
Hlavně tam byl bot, vy, ale ty chápeš, on vás tam fajtí ještě bot celou dobu. No protože já jsem ho omylal na jedna. Já myslím, že to je týpek, tak se tam prostě přišlám domů. Kamu, ale já tě prostě odnáším, on tě finish, nechápeš? Vem mi kartu, vole, to mě ještě rybí. Ježiš! No. Ježiš, já má tu dragon shotgun. Kamo. To je bot nebo hráč, pičo? Ej, to je tvoje, pičo! Musíte, je to vedle, vole, po pravé straně jich. Tady to musí být tvoje. Není. Bacha má dragon shotgunu. Se healu také, vole. Já nemám matra už. Co si děláš, ty vole? Už je rampujou. Tak piči. No má němu, vyběhni držku. Vyběhni mu držku prostě. Kámo, co děláš, jste 2v1, kámo. Naběhni tam prostě, statsko. Ne, má dragon shotgunu. Ještě tak kvapko. Kámo, může někdo z nich umřít, ale. Ne, oni prostě nechcítnou, vole. Bacha, nedostali sniper někdy. To ti jebe, vole. Musel zmluvit, že ty piču si, vole. Ano, pojďte, samozřejmě, že jdou do mě, do piči. Jo, týmujte! Kamo. Ježi, to tam tři je práce. Pojď, musel, 42. Já už se nemajtěle, dělej, musíš tam jít, vole, teď, anebo nikdy, dělej. Musíš jít tam, vole, chápeš? Kamo, nemám úhel, ten... To no, dělej, nabíhej, dělej, vole. No, mě tam nabíjení do boxu, pičo, nesem se s tím. Ah, s tom matra, nice. Tam naběhnou. Kamo, no, chápeš, že... Tam jdi, on má tu dragon shotgunu a jsou nemá, dva. Nemá, jdi. Ty pičo, ty čebanej. Co děláš, pičo? Nemám matra. Nemáš mat. Ježiš, on je nejhorší hráč. Co to je za debič? Kamo, baby, prosím, prostě neskončíš, ty kokota.